Jo, lidičky, ahoj, ahoj. Jo, lidičky, ahojky, já jsem tady zase v Minecraftu, samozřejmě, kde bych vás nebyl, ne v Minecraftu, samozřejmě. A... Vole, nevím, proč tady probíhal mikrofon. To je jedno, prostě jsem tady zase na streamu. A... Dobrý, já se omlouvám, že tohle budu asi dělat hodně. Hodně často tohle budu dělat, protože to jsme tady stavili. Takže jo, že se vám bude streamit, vydejte like, odběr a já už tady budu přijít. Minulém díle jsme udělali tohle. Strop budeme ničit, protože jsem dostal lepší nápad na... Jsem dostal prostě lepší nápad na to, jak uděláme ten strop. To znamená, strop uděláme tak, že budeme mít strop. Ano, uděláme strop. Tady musím fakt uklidit bordel, protože co já tady mám všechno za bordel. Dobrý, já jdu skopat ten tu střechu. Už jsem totiž dostal nápad, jak bude vypadat naše střecha. Dobrý, pardon. Ale jo, takže to tak asi nějak udělám, no. To jste neměli vidět, jak to tady vypadá z vrchu, jo? To jste fakt vidět neměli. To je fakt věc, který jste jako vidět neměl nikdo. Kvart bloků. Jako s kvart blokama teď jsme v pohodě. Ty jsi se mnou na Discordu? Haló, funguje. Ty nejsi se mnou na Discordu? Jak mi asi nefunguje? Tak je logický, že mě asi neslyší, že jsi... Tak já, když se mnou nejsi na Discordu, tak jako... No tak jako to je logický, že asi tě asi mě neslyší, že jsi nejsi se mnou. Vypni. Já to mám taky.
to mám vyplý, jak se to vypni. Okej, okay, to je nejvíc zabugovaný teďka ten Aternos. Kámo, si to normálně vypni, to jde vypnout. Takže se to automaticky zapíná, vypíná, to je úplně random. Tak já to mám třeba vyplý a nemluvíme to. Já si propustím používat Sekiru, teďka je to hodně dobrý. Jo, no tady Sekirka je víc toho, no. Já nevím jako jak, ale ona je prostě silnější, ona, když vidíte, tak tato se říká na 9 attack damage a ten... Já potom na Kveplay třeba s tím, nebo na SGčkách. SGčka nemůžu streamovat. Na... Ale já nemůžu streamovat toho SGčka. To taky zabírá na lidi, protože když se koukám, tak se hrozně málo lidí na tebe kouká, když streamuješ. No co, vole, tak nejsem zase tak známý, vole. Ahoj, co používáš za mody? Nepoužívám žádný mody, mám jenom labby mod, ale tady nemám labby mod. Tady labby mod mi nefunguje, protože labby mod 1.16.1 na ní, takže... Labby mod na ní. WTF, proč ta kráva nemá knockback? Jinak nepoužívám teda na žádný. Jsem hodně streamoval na Kveplay a dělal jsem tam furt reklamu, jako... Přijďte na stream a tak, no ale... Já mám strašně málo, já to budu potřebovat. Já bych vzal možná nějaký kvarc třeba tady. A udělal jsem nějaký ty kvarc, ať mám tady třeba zase 4. Já mám takhle schary, protože já půjdu dolů ještě hodněkrát. Tak potom můžem někdo dát taps, ale já bych teďka úplně nevím, já bych teďka úplně... Tap jako dál, ale někdy třeba za půl hodiny, za hodinu dáme taps, ale takže u toho, že dáme možná taps. A taps jsem nehrál hodně dlouho, takže jako proč ne zase. Takže jako tady udělám ještě tak. A... Tady tohle bych reálně asi zastavil, ať to je takhle. Zastavil bych to tady, ať to tady není. Já už mám dárku, dobrý. Tak a... Dobrý, kvarc bloky to má, takže jako... Jako je dost možný, že možná uděláme druhý patro, takže jako celá ta střecha bude pryč, jo? Já nemám žádný mody na 1.16. Ale já to kam... To je piste, to znám toho kluka. Já jsem s ním hrál. A on je tady i na serveru, ale ona se nepřijde. Proč je... Tady sakra...
hůru, chápete? Já nevím, já mám prostě tyhle, já nevím, poruchu spaní, ale prostě, já jsem třeba v, já nevím, já jsem třeba o 6 už z hůru. Dneska, to jsem se pěkně divo zastával o 7. Prostě já nevím. A já takhle normálně stávám. Bych udělal tak, že tam dám glas a bude to prostě jako víte jak. A nebo ono to taky hezky někde vypadá, že máte druhý patro jako za. My to takhle máme i u nás, akorát jako ta střecha se samozřejmě zvedala. Já vlastně zvedat nebudu. Nechám to tak, ale ono to většinou vypadá dobře, když tu střechu jako máte. To máte druhý patro. Maria. Je fakt nevím, kolik těch stér budu potřebovat, ale. Ty to už mi snad musí vystačit. Tady já se třeba můžu použít. Protože já budu mít peněz kopu. Jako ten dirt to už je jedno, protože já ten dirt peněz kopu. To jsem s tím možná až přepísk. Dneska budeme hantit blazerody. Dneska to budeme dělat úplně na 1000000%. Protože... Jako jakmile dostaneme barák, kterým to, protože... vypadat zevnitř, jako takhle, když přijete a uděláte servrit. No tak to se mi líbí, jako no tak kámo. Tady je blbý toto, no, ale jako je to. Dobrý. Takže jako jo, vypadá to hezky. Jako musíte uznat, že to hezky vypadá, takže jako tak. Tohle, tady dáme dříví, tady dáme dyr, tady tohle. Koul, jako si se jdeme najímat. Vatrvaky, ten si zvětšená mě nechal, zase tady. Taky tohle mám, tačky, nevím, co mi radí. Luxers, stringy. Okej, to už mám fakt hodně. Jako raz, dva, tři stavky. Fakt, sugar cane má. Dobrý, tak jo. Tady je prostě jako díra. Takže jo, jdeme se hantit, no. Jo, tak jdeme teda hantit do toho nedru, protože ono prostě se hantit do nedru, no. Jdeme prostě hantit do toho nedru a jdeme hantit ty blazery, no. Yes! Yes! Kámo, jo!
to. Ok. Jaký úplně vás tady je. Jsem jedna, jaký jedna ještě být. Ok, jsem jedna ještě. Zdraží. Tak je. Ty bogo jich jde. Tady ještě. Oh, lol! Lol! Já se dneska nedostanu, kámo, nedostanu se tam na tak. Ne! Jako kámo, teď mám velký problém, ale jako fakt velký problém, protože... Okamžitě ti říkám, že umře. Dobrý. On to. To. Jsi level 30. A tolikáte. Už tam dneska jdeme po třetí, a to je tak třeba za 5 minut, tam jdeme po třetí. Pojďte se, mám srabová. Nejdu. Tak já už jdu vzadu. Pojď vzadu kam, pojď. Tak já už jdu vzadu. Tak jo, dobrý. Dobrý, já už jdeme hantit teda to, co jsme měli. A už na vás kašleme, pánové. Věřte, už nás najdou. Ok, další Enderman. Už v minulém díle jsme tady měli Endermana. Je to čo láva? Je tady, aha. Ale... Jo, já mám celou speed. Že jsem mám za to, co teď dělám. Ale jako... Tady... LOL! Teď to jsme měli i v minulém streamu, ale to nebude to stejný. Že už tady tady nebyli mám labot. Aha, tak jo, tak je to stejný. Ale mám
magma bloky tady jsou nový, takže. Jako já jsem no. Ne! Maria. Ne, ono to nefunguje. Ne! Aha! Ach jo. Dobrý, jdeme znovu. Jako klid, kámo, klid, víš jak, klid, jo, píďo. No ještě, ne, no. Jsem sám na serveru. Já jsem sám na serveru, to znamená, že... Nevím prostě, co to znamená, prostě to něco znamená, neznamená to asi nic, ale dobře. To znamená, že it's a prank. No. Ježišmarja. Já jste blbej. Jde. Co se dělá s Tyrem? Ještě jsme možná mohli hantit Netherite dneska. Říkám, že jsem první na srdce zůvodu jít Netherite, haha. Já bych neměl Netherite armor, protože nemám diáta. Zase tohle, a to je to stejný zase, to? Jup, jo, je to stejný. Magma block. Tady není žádný sustenda. To znamená, že... Tady trošku proběhnu. Až ten tak OK. Tady. Ne, tak jako... Já tě nepohledám. Ne, kam zase? Spíš v trojku. O ne. Radši nic nebudu. No, říkáš, že jsem si měl být bloky. A znám to neříká jen tak. Ou. Pojď prosím, dostačte. Yes. Maria. Jako reálně. Ty to jsou tam tí prdelové, ale já nemám na to tam. Jako... To hodně divný vájo. Já jsem koupil dvakrát mlem a vzal jsem to a odešel jsem easy. Slovensk, nechceš náhodou špízy? Tady stěžím pár toho, víš proč? Au, ne! Do
takže teďka jako tady půjdeme na chvilku do nádru a budeme to teda hánět a už se snažíme teda, aby jsem to našel. Protože mě to celé jako nebaví tady furt chodit a furt bez výsledku. Ne, jau. Už mě nezajímají kvart bloky. O ne, já mám tady zase půjde šla. Schopná jít za mnou daleko, ale... Fajn, nefandím. Já obrovskou dálku klidně pídě ujdu, abych prostě jenom našel tu fortress. Tady musí být aspoň jedna jediná fortreska. Nebo já fakt nevím, kde třeba se teď jako mají hledat Blazero nebo jako Blazové, ale... Proč už nezabijem tam ty, protože ty Enderpearl mám fakt strašně moc, jo, takže jako... Vyberli teď věc, kterou je fakt vůbec nepotřeba. Pojďme sem. Adam. Jej, jiný biom, let's go, konečně jiný biom, když tam ten, mám tu kit, mám tohle, teď ve třeba prut. Ale ono mi to zvrší, co tam mám, ano, on rating 3, ok, tak to je nic. Megaman, nestřílej do mě, prosím! On to mnou proletí, no dobrý, tak až zase musím. Megaman, ale fakt, teda už přestan. Jo. Ne, to jsem nechtěl, kámo. Jo, počkej, dej mi ten blok, kámo. Dej mi ten blok, já potom chci ten blok. A jo, já si to vlastně můžu fakt kvůli vzít, já mám. Aha, já mám vlastně ten. No já mám ten celk tač, aha. Pár z toho asi tady vezmu. Fakt čemu, ale ono se to ničí fakt jako na one shot, takže jako víze. To ničí rychle. Ničím, super. Tam hodně. Tady jsem to tady. No a konečně mi to dalo achievement. Skrystal jsou hezky na zdarož. Já vím, že když je to řeči to ani se na mě naštvalo. A nenaštvalo.
Blazeweather asi úplně nebudou, co? Jestli byl někde Blazeweather. Koreálně se jenom jedna jediná čestka tady byla. Tam je něco. Tam je. Jo. Co to bylo? Help me. No kill me. CS. Pacer. Pacer. Nazdar Pacer. Pacer. Nazdar. TT. Já jsem to vzal s dovolením. Vyhodím, já nevím, třeba tady to. Tady je Nether portál. Au. Ale jako mě zajímá hlavně ten gold block, magma block, jo. Magma bloku ani nevím kolik mám, takže... Ok, nice. Koreálně to mám fakt... Gold block vyměníme, já nevím, za nůžky a za tohle, ježiš, a v té čestce co? Oh, ok, no tak to je fakt špatný. Je tady zlatý jabko, to si určitě jako, jo, nebudu. Tohle si brát úplně nebudu, dva obsidiány, dobře, vezmu si, že jo. Jo, počkej, tohle si ale chci vzít. Dobrý, ty další blokov, to. Já bych tam se rád dostal, dobrý. Já bych se rád udělal prostě Nether portál. Co by to bylo možné, když udělám tak? Nether portál, tohle stačí zničit. Sice tohle. Máme Nether portál. Kam my se vůbec dostaneme přes ten Nether portál? Jako mě to reálně zajímá, kam nás to portne. Asi nás to portne prostě do Overworldu a konec. Myslím si, že nás to portne, buď nás to portne k Petrovi, to je taky dost možný. Nás to prostě portne jako do Overworldu. A what? Back super. Prosím, můžu se hýbat, prosím. Dobrý, jsme tady někde. V lese. To je normální dřevo. Jdeme dál koukat. Dobrý, jsme někde v lese. OK. Koukali jsme někde prostě v lese, no. Dobře, jdeme zpátky do nádru. A nás to teleportne, když půjdeme do nádru. Jo, pardon, se asi sem, dobře, ok, jako, dobře, jdem dál prostě, no. Jdeme dál. No, doufám, jedno tam to může, že jako... Na chvíli bych tady fakt měl vyházet, takže smělý maso, no potřebujem tohle, no potřebujem tohle, no potřebujem. Co dál? No, dobře, to se to ne. Ne, really, já vezmu všechno a nevezmu jenom to, co potřebuji. Dobrý, easy, můžu mi dát. Jo, tohle chci si taky vzít, protože po tomhle, teda dámy a pánové, lézt. A to je úplně největší, nejlepší vymoženost, kterou můžete mít. Potom se normálně lézt. To znamená, že to chci. Počím si dá lézt a potom z toho skočit beko, tak prostě to chci. Dobrý, mám to 37, to se nás to dá pěstovat, takže jako... je to v klidu. Je to tohle, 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 tohle a... Jak se tohle tak rychle může ničit, jo? A i ti padne. Ti padne prostě nedržet. Silk touf. Vyhodíme, tohle vyhodíme. A spokojně dál. Tam 11. 12. 14, 15.
strašně těžký to najít. Normálně na druhou třeba. Normálně na druhou. Tady, ok, správně. Kámo, nechcete mi říct, že tady fakt někde není Fortress. Je to lezení zase. Tak to stejně využil, ale... Takže ani meč si kvůli tomu nemusím ničit, no tak to je báječný. Jsem to skoro tak jako. Tak já mám potom vylezu. Co to je sakra šport za zvuky? Už je tady sakra tolik endermanů. Dobře, už teď to nazbírám. Už tam přesný stack. Tak to mám. No. Bude to ještě sranda to asi najít, ale tak. Jako jak chce ještě dneska jít hrát to? S takovouhle to dneska už nestihnem dát taps. Magmak bloky, no, jako. Jenom a jenom ty magma bloky. Si reálně nechci, kámo. Fogo. O ne, tady teče láva, kámo. Tady teče láva, tady teče láva. Proč, kámo? Já jsem tak strašně... Ty zvuky mě tak strašně štvou. Víte co, já na to kašlu. Já prostě podzám. Bedrock! Já našel bedrock! V nedru! Našel jsem v nedru bedrock! No tak to jo, no. Tenhle úrovně má být ten. Jako kam jest to najdu? Jako... Tady jsme u toho, ne? Tak našli jsme v nedru bedrock, jo? To se mi dřív ani jednou nestalo. Já vím, že na to jsou postele, ale já teďka u sebe postele nemám, úplně pro ně nebudu teď. Když už to tady to, tak já to teda využiju, nebudu používat svůj kámen. To byla smart!
chat. Já se na chvilku za to vykašlu a půjdu normálně na počítač to napsat. Píšu na telefon. HT. Máš to tam? Je se tam? Konečně, já nemusím už na to vůbec lozit, jo? Ej, ale tohle bylo smart, tak jsem to tady položil. No dobré. Ježišmarja, Ježišmarja, tohle už není smart! Dobře, tohle to možná je rychlejší. To je smart, to je smart, tohle už není smart, ach jo! Proč jsem zase umřel? Mám level 33 a já na lávu ještě k tomu. Fakt to mám patrola. I když jsem tady tam tu dva, protože... Jsem prostá. Ok, já mám ten celospět. Ten celospět si teď úplně nechci nasazovat. Já jsem si měl vyprazdit inventář, mi to nenapadlo, když už jsem tam teda byl. I ve mě úplně hackl, že jsem našla ten nether ten. Netherite, hej kámo. Reálně neskutečně rychle se tady ničí ten. Jako, budeme už tady nahoru takhle. Budeme takhle těžit nahoru. Reálně tohle to je úplně příšer. Půjdeme na hoře. Vej, kam to vede? Lomeno gamma model. Spektátor, jo. Já jsem. Bedrock. Já jsem nad Bedrock, počkej, co se tam vysrám? Jmenu Game Mode Survival. Já jsem reálně... What the? Já jsem spektátor. To značí to, že nedra je obráceně. No to prostě značí, jsem... Hej, halo? Chápujete dobře? My jsme obráceně. Protože Bedrock je tam. Takže to značí, že my jsme obráceně. Proč? Proč mám teďka opičky v hlavě? Haló? Jako já to nechápu. Jako reálně buď jsem úplně retardovaný, anebo fakt nevím. Ale... Tady je červený bar. Počkej, Jsem vás teda takhle. Yes! Au! Jsem se vybral. Jau. Jako když aspoň já tady furt nepadal, ale já tady prostě si řekl, budu padat. Jako jo. Tady ty kvartce já jdem sbírat. No. Jako na to asi opa, no, jako na to lezení, víte jak. Ne, ježišmar, to jsem neudělal tohle opa. Reálně kašku. Počkej, dejme spektátory, já to fakt kámo nechňápu. Jako ten nedr je úplně... Úplně jako padlý na hlavu. Jako... Příkaz lomeno hýl, kámo, nevím,
prase. O ne! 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 Tak to odmítám. Kámo, tak pojď. Velký prase, pojď. Pojď na sketch. Pojď. Já jdu pryč. Mám pomoc. Mám pomoc. Velký prase, velký prase, velký prase, velký prase. Dobře se hýlnout, kámo, velký prase, velký prase, velký prase, velký prase, velký prase. Huh. Potřeba se hýlnout, protože já tady na chci. Kde je? Zmetek, to je velký. Zabil jsem ho a co mi z toho padlo? Jenom čtyři masa? Tohle, co to je? To je trapný. Kam já tady tři lidi nezabijím? Ano, to prostě přijde a dáme to ty vole tři masa, čtyři masa. Ne, ne, kámo, no tak já už musím. A do prdele. Pomoc! Kámo, kolik vás no to. Když to mě najdou. Hej, kámo, no tak to mi dopadlo. Dobrý, hoši, já neexistuju, dobře? Domluvím si, že já neexistuju. Já jsem nechtěl. Come on. Fortress. Kámo, jako pardon, že to dělám fakt bez spektátorovi, ale já už tady jako hledám hodně dlouho. Taková malinká Fortress, ani z ní ani není. Jeden vibe. Je dobře, tak beru zpátky, že je malá. Reálně hledám jenom Blaze Founder. A jako Wither hlavy taky, jo, teda jako Wither, ale jako jinak. Teď jako reálně. Tady už to moc není. Ne! Prase! Prase! Blb! Jedno! Hloupý! Nebudu požívat jako zdroj jídla, protože to je fakt strašný! Jako fakt nechal, velký prase, to je jedno velký nebezpečí. Tak, velký prase. Nemůžeš projít, ha. Takový kanec jako. To je prostě kanec. Ne, je dobrý, ještě je dobrý. Ne, velký prase. Velký prase, velký prase, pomoc, pomoc, jo, ha, a teď máš perma. O, vydrž skeleton. On dal ten efekt. Nepadla mi vydrž, ale dobře. Ne, to bylo hýlno, tam umíte. O, Blaze, Blaze, který objevil. To si chci nechat a dát to do domu, protože to je mega hezký. Legbone, ok. Ok, tady někde šel odsaď Blaze, to znamená, že v téhle... Oh, yes! Jsou tady! Let's go! Let's do this. Tak jo, jdeme hantit. Dobrý, tak jo, já jsem moc happy, že tady jsou a že to teďka takhle hezky můžu hantit. Ne, proč padáš? Já jsem tě tam vůbec švihnul. To říkám, pojď sem, ne, ne! Dobře. Jo, pojď sem. No, ale tak ne, večkej. Jako pojď, pojď a pojď. Ale mě ani nevypadl Blaze. Protože já tam nemám, na tom, kámo, dá se vůbec na to dát lupci? Jen se na to. Vítězstva. Jeden. On se mi zničil, no do. No výborně. To udělá tu 16. Mě to teďka nepůjde brát, že? Už mám 22, chápeš? Že mám looting. To by zabilo končit. Další. Mám 24. Nebo víte co,
abych potom, když to budu chtít, já nevím, udělat hodně ender chestek, ať to tady fakt znova nemusím hledat, protože já to hledal tak strašně dlouho, že se mi to fakt nechce hledat znova, takže já se počkám, že se to tady takhle spadne, tady udělám tohle, aby mi nemohli odběhávat, tak. Já mám fakt dobrý armor, takže... Dobrý, já jich mám... Jo, tady jsou další blazerody. Tři jenom na ket. Kam já mám půl staku blazerodů? Tak to je mega. To je reálně mega. Někdo mi dal pryč odběr, kámo, máme málo. Máme 49 odběratelů, někdo mi dal pryč odběr. Proč mi dáváte pryč odběr? Prosím, nechte mi ho tam. Já budu moc rád, nechte mi tam ten odběr. Někdo mi teď dal odběr a budu plakat, nemám, mám 49 a ne 50. Jestli kdo mi ho dal pryč, prosím, nechte mi ho zpátky. Je hodně, je tam hodně těch, jak se to jmenuje, to, takže se jich prostě spavne hodně. Spavne se jich hodně, doufám. A dal mi přiblej, kámo 44. Kámo, tolik nemám ani enderperel. Jako, ono je to dost mažný, že mi to padá, protože já mám looting trojku. Můžu přijít? Můžu přijít melon? Kámo, melon? Ne. No tak ty, tak kámo, tohle jsem neviděl hodně dlouho. Jo, o, můžeš přijít? IP vidíš, doufám, že tam tu IP vidíš. A můžeš v klidu přijít melona. Kámo, melon tam stejně nebyl hodně dlouho. Já už mám 54, hej, to není možný tohle. Máme 54, chápeš? Jako reálně 54, Blaze Pounder, 54. Jako. To je úplně normální. Yes, máme 58. Dáme ten stack a já už půjdu. Hej, kámo! To je strašně, ale strašně moc, chápeš? Jako kdybych neměl tu looting trojku? Já si myslím, že kdybych neměl looting trojku, tak jsem tady o mnohem, ale mnohem díl, ale mám looting 3, takže jako si to v klidu, že jo? Halo. Ty vole, tak teď to se... Kámo, ty to se podělal, ty vole, okolko nazda. Fuj! Kámo, já tě mám strašně nahlas, já tě musím strašně... Já tě měl strašně nahlas, jsi se pojď... Já jsem spavnul venku, what? Mám 60 blind spawnerů, já už bych na to asi kašlil. Tak to uděláme, to zabrám na trošku, já... Jsem měl spawnovat max 2 bloky od spawner, takže max se může spawnovat. 3, no tak pojďte. Ne, nejsem teď umřít, kámo. Teď ne. More, já mám tak strašně málo HP. Mám už stack, kámo, už máme stack. Reálně už máme stack. Jako... Lol, máme já už jdu pryč, kámo. Už to tady nemá cenu. Dobře, tak já to tam jdu zabít ještě jednou. What? Tady začnete najednou tolik spawnovat? Zabil. OK,
toho mega moc. Jako, dobře, jako enderpearl máme taky hodně, jo, takže... Já se spchvere, já se nezlobím. Já ti tam neslyším. Ano, no, mě moc nefunguje mikrofon, takže whatever. Ale... Uklidíme. Nevím, tam dávám kabel. Dáme tohle, dáme... Tam půjde toto. A tohle, jestli podíváte, to je mega hezká věc. Ale mega giga hezká věc. Ještě tohle dáme. To je prostě, řekněte mi, že byste si toto nedali do domu. Super nádherný. Lustr jak vyšitej, vám říkám. A protože stál se pro lustr. No, stál se možná lustr, protože jako reálně. Jako sugarcane. Jako já ten sugarcane už asi nepotřebuji ani pěstovat, protože... Jako... reálně sugarcane mám dva gold vlacky tady, když se podíváte. Taký golden apple. Jako reálně 19 darků jsem podíval. Já si udělám novou helmu. A enchantím si. Mám level 35 jako. Tady je celou dobu ten zombie. Tohle dělá ty zvuky. Jako a že... Ježišmarja, nazdar. Nechce, aby spršel. Protection 3, to tam než tak potom můžu dát. Tady mám 24 knížek, no. O to, že mi dojde čas úplně bát, nemusím, co si budem. Power 1. Ty to jsou tak dobrý enchanty, až je nechci. No dobrý, tak jako Protection 4, víš co, za Protection 4, kdo by se sakra, kdo by sakra nesouhlasil. Jako... Říkám, brno, knižka se nám stále. Tam Protection 4. Takhle ušetříte irony, protože vám to potom opraví fakt na kousek a můžete takhle ušetřit irony, protože reálně ono vám to vezme hodně na ironu a tak. Dobrý, tady vezmeme nějaký ty kvarc, uděláme nějaký kvarc. Nemá se to vypalovat. Dopad se to se tam jako... Celkem hezký blok, já to se nechám. Jo, aha, ono to dává ty, ono to dává nuggety, aha. A potom jako... Lapis, tohle se nechám.
dobře, je to hodně nezařízený zatím, ale to vůbec nevadí. Zatím, co tady jako já tady mluvím, tak reálně můžu vzít tady ty Ender Perly a udělat z nich Eye of Ender, protože... jako reálně Eye of Ender... Kam, počkej, nechci tam říct, já z toho můžu udělat tam. Udělám z toho slime ball, no ale slime ball já nemám, to je ten, jako na tom ten problém, já nemám slime bally. Já to vím, jak se dělá, ok. Jo, ale já nemám Ender Perly už, ale 26, jako reálně 26. Eye of Ender, bohatě stačí. Jako 26 Eye of Ender, to bohatě stačí. Z tohle, z těla magma blok, z magma krému, jaj. Ale já bych si udělal jednu Ender chest. Mám obsidian, nice. Udělám si dvě ender chestky, tady jedna, takhle dva a šup, šup a tady bude jedna a v tom domě bude druhá. Třeba tím může být reálně tady. Tak a máme tady už ender chestky, takže jako ender chestky, I'm happy, jo, jsou tady ender chestky. Kde ender chestky si určitě něco dám. Jako je například můj kvarc, moje irony. Jo, protože do toho mě nikdo nevidí. Takže jo, Blaze Pounder, ten se tam nemusí taky, Eye of Ender taky. Potom bych si udělal možná ještě jednu, jako baťůžek, protože... Protože jako víte, jak ono v tom budu mít nějaký věc, takže si to vždycky jenom položím, potom to vytěžím silk touchem a jdu dál. To si určitě nechám. No, jako na to, že jsem měl 23, no jako, jde to dělat z grind obsidianu. Jestli to jde dělat z grind obsidianu, tak si chodím pak jako... Dobře, tak teda. Ender chestky si dáš Ender chest. Nice. I kámo, jestli to přidělá, já si myslím, že ne, co? Ne, ale kámo, kdyby to fungovalo, to by bylo tak strašně OP, kdyby to fungovalo. Protože si můžete udělat dvojitou Ender chest. Fakt hrozně, když už to máte fakt v obrovské výšce, pak to prostě ničí, tak to je to neskutečný, to je to tak. Ještě u vody tady to chápete. A odejdete s třema stakama. Prostě úplně... A bum, a máte prostě... Jako, to je strašný. Takhle zmete. Dlouho, chápete? Jak dlouho hodíte. Tady jo, tady máme tu díru na to kopání. Ok, dneska se tap už nedáme. Protože... A nevím, prostě nedáme, už asi dneska tap a... Co je jen tak random hodit jednou Ender. Ne, to půjde přes mo... Kámo, ne! Nepůjde to přes mo... Ne. Tak my si vezmeme reálně loďky a poplavem v loďkách. Vezmeme prostě loďky. OK. Mm.
nejlepší, aha, to je tohle, to už jsem četl. No, já už bych dneska si tabs úplně, nebo víte co, dáme teďka chvilku tabs ještě. Teď prosím vás, neodpojujte se nikdo, ono to tak má být, že vidíte chvilku černou obrazovku. Já tam se jenom zapnám takhle, ten tabs. Dobrý, už byste to měli vidět. Jo, takže... Tady už jsme tohle dohráli, dohráli. Long sheet. Jo, počkej, to ne. Camping, the adventure. Jsme tady. Tady jsme minule skončili. Je fakt, co mě nechci dávat. Tady ten kámo, to je strašný, co on dělá. Podívejte se. On prostě... Se podíváte? On když dá F, tak on prostě lítá i ty šíby. A jako... Jo, to fakt má... Ono to má sílu, jako... Tak hodně. Dobře. To se nebude úplně fungovat. Jako reálně já to můžu dát tohle, ale... Víte co, to by nebylo super a nevím, nikomu by to nebavilo. CS, jdeš volat? Hele, teď nejdu volat, já už jsem ti to říkal kolikrát. Když streamuju, tak s nikým nevolám. Pardon, je to prostě asi možná jako divný, ale já prostě nebudu. Kámo, tohle jsme automaticky vyhráli, protože když já nevím, kdo to ví, ale oni hází takový bomby. No tak tomu nechcete říct, že to prohrám, to jako ne. Ale oni dávají backflip, chápete? Backflip! Jo, já jsem na to špatný, tady ty. Dáme tam srdce. Takhle dva srdce, to je úplně strašný, co oni tyhle. Já, ty úplně... Oni upgradeovali! Ach, jo. Uděláme něco jiného. Dáme... Tam dal Bers... Ne, dáme tam Valka, Valkýry. Bohuši. No, ninja. No, ninja, já si beru pod ruku. Jdu dozadu. Tak a teď už jste zdolali. Fogo, oni to celkem dávaj. Tady tenhle tady jezdí už bez svých spolujezdců. Už jedet. Je to tady, dámy a pánové, easy. Easy. Tak šel. No tady dva monkey kingy. A easy. Bam. Čeláš, kámo. V pohodě. Bojuje, pardále den. Ojo, dobrý den. Dobře, to ne. Monkey Kingové. Ještě, to je moc easy power. Easy one. Easy two. Let's do this. Kill. Kill, pojď kámo, kolik to vy toho máš. Easy, já jdu tady dozadu. Easy, takže dál. O ne, oni mají nové straně tady fardálové. Počkej, kolik já mám rozpočet? Rozpočet 30. Na jednoho samuraje. Ale ne. Já fakt si zakazu odteď používat tady ty, protože to už je fakt moc easy potom. To znamená, že když jsme tady dali takhle pár už tady výšíru. Víš, jak jen pár, tak... A by to vyšlo. Ou, já jsem ho trefil. Je to, šejte si zpátečku. Dobrý, já potom musím dát víc dozadu, protože ti blbci stojí vepředu. Jo, a teď to všichni kosí tady. Bam.
počkejte prosím chvilku teďka. Někam jít, počkejte prosím. Počkejte prosím chvilku, já za chvilku přijdu. Počkejte prosím.
Halo, jsi tam? Ano, jsem, ale já jsem teďka byl pryč. Takže, jdem na to. Mám zde plán. Tady bylo, že jednoho kokojamba. Easy. Jsem použije toto a easy. Byla to návnada jako prase. Tohle byl pan návnada. Tohle byl pan bojovník. Oh yeah. Oh no. Oh no. Dobrý, já vím, že jsem se to zakázal, proto. Ale. Reálně nezakázal. Tak jste blbí, vy to používáte. No, nějací to ještě nepoužila, ale já. Protože jsem smart, to použiju až teď. Easy. Ne. To 2v1 a já mám věc, která dokáže zabít milion vojáků. A ne, je tam ještě někdo. Proč je tady ještě někdo, o kterém mi nikdo ne... Ne. Come on. Musíme to dát. Vymyslel, dámy a pánové. On půjde dopředu, a to já právě, že nechci po něm. Easy. OK. Jako, já nejsem hinzdomany. Aha! Tak to na... Barany. Jsme tady dát nějaký šíly. Zatráme až ve štváry. Ne, on to stihl hodit. Ne, to jsou ty hadi, ne! Aha, já toho hada se nemůžu zabít, co? Vyhráváme, vyhráváme, dámy a pánové. Easy, lepší. Dobrý. Easy, easy. Po, no dobrý, tohle už je easy. Nemá. Kávo.
doteď. Jako reálně Minecraft jsem hrál doteď, sorry. Už asi úplně nedá Minecraft, no. Minecraft já hrál doteď. Tak kámo, ty mamuti nemají šanci, ti říkám. Pokud nebudou blbý a nebudu to házet po sobě, tak by to mohl hrát. A zajít další. Kámo, kdyby si tato, půjdeš na ten server, kámo na server jsem byl teď celou dobu, teď jsme zapli tabs a ty přijdeš, půjdeš Minecraft. Kámo, to je mrtvý, od rána 4 hity, tu jsem, tu... Dobře, dáme nějakou smysluplnější taktiku. Sakra, povedlo se zabít. Ty co? A on ne, kámo, nehrozí. Ne. Aha. A nevím, jako, jak se mi povedlo, tak jako... Já vás znám teda trošku do záru. Že se všichni pozvedali. A vrak. Tam dozadu. Co děláš, kámo? Držíš ten kámen? What? Come on, prosím, už ne. Ne. Já dal místo. Easy, až moc, tak, medieval, oni mi dali 900 rozpočet a jako, ale tenhle ten knight, to znamená, já jsem jako třeba dva, to přestala, spadni dolů, já spadnu za tebou a jdeme na ně, jdeme na něj. Už umři. Jak těžký zemřít, nech mě. Já jsem tady tohle. Já si říkám, že přežiju prostě. On je nějaký dobrý. To se mi nějak... Víš co, je tam nám prostě healery. Mám jednoho knighta a dám se k tomu healera. Sakra, musíš přežít, když máš i healera. Na mě healer neskáče dolů, kámo. Jestli ten healer skočí dolů, tak je úplnej blb. Dobrý, to přežil, skočil si to dolů, ale už je
Zaknaj tam, on je nějaký jako nabustovaný. Jo! Takže, nice! Ony! Ony, berserkrové! Ty chvola. Jak tam lidi naskáče, počkej tyhle, počkej já. A dělaj, fora. Jako? Fuhu. A ne, kamu berserkrové, já musím s tím valkýry. Valkýry. Jsou čtyři valkýry a čus. Čagovello. To ne. Oni jsou tak dobře u to, že oni na mě naskáčou. Já bych tady dal jednoho takhle jako možná trošku víc, protože jo, ne. No, bych tady udělal potom tak tady a tak a teď to bude se ke smažet. Aha, mě nenaskákali. Oni ty poslední nenaskáčou a jdou chvilku. Jako reálně, kolik já mám těch? Kolik já mám peněz? Kolik já? Raz, dva. Proč já mám menší rozpočet než oni? Oni mají větší. Oni mají 11 berserkrů a já jich mám míň? To je, to není fér. Já bych dal. Mám mamu, tak se s ním poradí. Mě zase nebude. Dobře, jdeme na to. Dobře, mamut down. Mamut není správná věc, která to mě nezbírá nespěchaná možnost. To. Já vím, že jsem řekl, že do toho už nepůjdu, ale jako když je to tak těžké. Koníček se pořád drží. Koníček se pořád drží a to znamená no, pojď. Opa, Jurana, opa. Jsem od krále. Healer, ale přesně jednoho. Chod, a se teda tko kdyžem. A já budu ten král. Tady celý vinda! Nechám, on mi zabíjí ty moje healery. Proč mi zabíjíš moje healery? Nezabíjej mi moje healery. Zabijí moje healery, co to jako má znamenat? Umřete a nechte mě být moji slávu! To je moje sláva. Easy! Takže on minotaur. Proti minotaurům. Ty jako byl trošku valkýry. A jako jsme se naučili. A voda kedabra! Tak jdeme na to. Jdeme na to. Ne, já jsem umřel. No. Aha, bečka, tady jich je víc. Těch minotaurů je fakt hodně, ale reálně by to mohlo smrát. Minotaurů není málo, to jakože neříkám, ale zase pane minotaure, no, co to říkáte minotaure? Minotaure, pojď.
pryč, ten pryč, ten pryč. Týmo. Ty pryč. Já mám zase mene. Ne! Dali jsme to kámo konečně svou je. Valkyrie, no to, tak to se mi nelíbí. Valkyrie, volehno, tak to se sranda. Jak už jsem jednou říkal, myslím si, že král nehumře. A dnes to není jinak. Jako, nechci úplně nic říkat, ale myslím si, že ten král asi úplně neumře, no jako, ale tak jako, víte jak, nechci úplně předvídat. Dojde! A aspoň... Jeden a ten bude házet tam do něj. Haha, tam zváru. Troubové! Troubové! Hre. Zde bychom vyhandili ty valkýry. Takže jsme dobrý v zadní bíjení velký. A to se mi líbí, OK. Máme jednoho kůdambu a jo, tam se to dělá dobrý. OK, tady někdo není. To se dobrá. Je tam mamut, je tam nahoře mamut, je tam mamut. To znamená lovce mamut. A nebo... Jedna se
Valkýry, jo? Kde to je, prosím vás? Tak, ninja. A ninja ještě dobře dávají tady tyhle věci, takže to je super. Easy. Dobrý, oni to fakt dávají. Tady ten nájezdník ves... Trachu. Ram, ram. Sem. Peníze. Pojďme to! Já si to vezmu na starost. Dneska, hejte tady vy blbci. Já si to vezmu na starost. A teď... Chci vidět to vaše pořádný kombo. Zvedni se! Běž. A zar! Watcha! Re? Bylo, ještě raz. Prostě ninjové jsou prostě dobrá pava. Easy! Prostě ninjové se... on ne, králové! Vydaj! Takový ne, my hlídáme tento zvuk, my tady, ten zvuk totiž potřebuje. Vy potřebujete ten zvuk? A to ten neporučuju, ty tak kamaráde. On by si totiž někdy zase zašil a já bych ho tady půl hodiny potom hledal. O ne. Tak takhle. Tak tam hledám. Okay. Dobře. Chtěl se tady dát minimálně takhle. Jednoho archera bych ho mohl potom sestřelit. Ostatní budou knightové. Já jsem dělat králi. Jsem a já mám raz, dva, čtyři, pět. To nevidím moc nadějně. Katapult. Tak, tak, já pojď. No, hoši se mi teď... To tak řeknete. Rád nevojde postupuje. Ale nemrtev. Je, navedu ze skály. Troubové. Tak a teď vás navedu všechny ze skály. Haha. Okej. Tohle nějak vyřeším. Vezmu asi pak hodně knajtů. Jsme na ty knajty nějaký archery. Co jsou ty archery, tak. Reálně musím. Ne! Hoši? Má tady malej decentní problém. Hoši, co děl? No hoši, dejte zpátečku. Uhodí. Králu je tolik, to je strašný. OK, víte co? Král proti královi. Dobře. Co tak, bude to král proti královi? Ne, musím dát blíž. Nesouhlasím s tím, že ho budou hýlovat. Jdem tady, takže jsme budou hýlovat všichni. Yes! Tak pojďte! Už se vás nebojím. Já budu bojovat za své království. Ne, on už se tam zašli kosit. To ne, ty healery mi nikdo zabíjet nebude. Jsou moje healery. Hileři! Ne, hileři tady umírají, to nesmíte. OK, úplně teda vidím moc na něj, ne? Ale nějaký králové padle. To si to chápete, když kolik jich tady bude.
Já tady dám tohle. Tak pojď kamaráde, ty nikam už utíkat nebudeš. A nebudeš tady hrát hlavně. Proč já tě semka jdu hladit, aby se tady nehrál. Tak čau, už nehraješ. O ne, troubové, troubové, dojde to sem. Dojde to. Real life, zkoušel jsem smrt? Zkoušel jsem smrt? Já se byste nějak odvážnější. Hlediska. Když to budeme bojovat všichni, jak by to reálně něco z toho mohlo být. A já už se beru tady tohle a dám svůj zpátečku, protože on je úplně dementní. Ti to zarugám. Tak jaká na v gatích, ale to... Ne, ne, ne! Valkýr. Oh, hodně valkýr. Ale... Já budu tady ta... první valkýra a ne... Valkýry by se musí vydat. Musí být takovej klepec. Tak. Jak to mám vydat? Kolik já mám prosím vás přesně rozpočet? Devět lodí. To vyhází hned po bohudi. Ale jako hodně jich teďka popadalo. A nevidím to moc nadějně. Musím dělat tak. Jedna loď, druhá loď, třetí loď, čtvrtá loď, pátá loď, šestá loď, sedmá loď. Tak. A to teda mě nevím třeba vrsk. Oni už tady začnou prát. Jeden King prostě. Ne! Jsi blbouni. Na jednoho krána. Ne! Vy jste úplně dementní! To jste neměli udělat! Oni naházeli na jednoho krále třeba čtyři lodě. Ne! No tak teď se to úplně prohraný boj. Kámo, počkej, to se nemělo stát. Tohle. Fakt nevím, jak to zabít. A jo, vezmeme. Jdeme takhle. Vy na mě mečem a já na vás sekirama. To je bílý jako prase. Dobře. Tohle to nějak musí být. Jestli to nevíde, tak já už fakt tebe nevím.
Tak to fakt nějak musí být. Čau Petře. Čau Pípí. Čau čau. No čau. Čus čus, já hraju Taps teďka. Jo Petře, víš kolik mám, Petře, víš kolik mám Eye Offender? Teď ne, ale v Minecraftu, víš kolik mám v Minecraftu Eye Offender? Já mám 26, takže máme na to, abychom mohli zabít Ender draka. Nekecám, mám i dvě Ender chesty, teda tři vlastně, už máme tři Ender chesty, kámo. Nečítl, kámo, však dlouho jsem byl v Nedru a já jsem Ender perly, já jsem jich měl hodně. Ender perly nebyl můj problém, ale já jsem strašně dlouho hledal jeden ten. Víte co, já už na to kašlu, vezmu si secret jednotku, dělám tohle. A prostě už musíte chcípnout. No já vám říkám, jestli teď nechcípnete, tak já už fakt nevím, co je špatně. Webstra, pojď hoď toho Webstra, čus. A jdem Webstry. A jedem kámo, teď to musíme dát. Padli už nějací? In the bar. Come on. Tohle už není normální. Je to kámo. Tohle už není normální, kámo, kolik co do vás mám dát, abyste chcípli. Já vás dám sensei, víte co, já vám tam dám prostě, já vám tam dám tři sensei a ty, to už uvidíte, to už uvidíte. To už uvidíte ten set smazec. No to uvidíte ten set smazec. Už začali padat, padaj, jo, počkej, tak to dáme, kámo, tohle. Máme to, tohle to likvidovalo všechny moje army. A potom tady dám tři. Nemám na senseje. Oni mají moje lodě, to znamená... To znamená, kolik je tam? Raz, dva, tři, čtyři, pět. No jo, no. Hraju to, Taps. Tak. A naházejte ty lodě, jo! Jo, ono se to vyplácí. No a teď naházejte ty lodě ještě, tak. To nevychází tohle, ne, musíme dát takhle dva a za ně takhle další. Jo. Takže takhle by to nějak mohlo vypadat, jestli takhle nebude už, dobře, tak já už fakt nevím, co tady je špatně. Dobře, a pak tady naházíme milion, ale milion. Tak dva, yes, a teď, já mu naházím teď tady na Petře. Berle, easy, lodě už jsou dít. Ne, ne, ty jsi to použil, ty jsi špatný. Jdeme do záru. Really? Oh ne, Valkyra? Kamu, jak mám zabít Valkyru? Dobrý, ne zase pět lodí, to znamená jeden kuku jump, druhý kuku jump, třetí kuku jump, čtvrtý kuku jump a pátý kuku jump. Jo, a dozadu dáme nějakou army. Nějakou army jako... Víte co? Jsem army jako brasa. A jdem na to. Easy, kámo, easy. Pojď, hoď. Yes. Ty to hodí ještě jednou, pojď. Jo, můj plán zatím vychází. Ne, nechoď tam, smrt, smrt. Dobrý. Easy. A jdem na to, dámy a pánové. A jdem na to. Je to easy. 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 Prostě easy jako easy. Takže pff, dobrý. Je to prostě úplně easy peasy, ale vždycku easy. A teď ne. Já mám 10, no tak. Já mám 10 tisíc, dámy a pánové. Tady ti vaši, to mě
už je mrtvej. A teď je to easy už. Tak. Někdo tady. Jau, proč mě hituješ? Easy, dámy a pánové, easy, takže. Ne, kámo, on... on na easy. A teď to je easy, kámo. To už je easy. Jak to? Počkej, co? Tady prostě položím pumpkin v katapult. Počkám. Až sleze dolů, Tak a teď to po tobě bam. To mít ještě aim. Dobrý, tak to tady položíme. Já ho jenom otočím. Tak teď už si střílejte, jak chcete vy. Vampírové? Ne, počkej. Třeba trošku víc smart taktiku. Dáme tady versatry. Taky potřebujeme trošku víc smart taktiku. Dáme tady versatry. Máme tady Valkýry, ok? Valkýry. Vypadá, že by mohly být celkem díl. A mohli bychom ho i celkem dát. Jako hodně celkem dát. Aha, jako hodně dát. Já mám celkem hodně HP ještě, jako. Možná dobře, ale... Ne, je to čas. Ne, já jsem nalazil tap. Máme tady i raz. Já můžu dát jenom jedna a jedno Valkýry. Tady toho blbouna, který normálně si tady dá prostě skem. Easy, dámy a pánové, easy, takže jdem dál. Dobre, dáme raz, dva, tři. Ok, já bych tady dal reálně, když tady máme čtyři, tady 4500, to znamená, že když jsem tohle, tak je to úplně easy Victory Royale a prostě dám jenom tohle. To jsou Valkýry a Berserk, no háááá! Tady by mi někdo hnedka řekli. Hned bych věděl! Tak dobrý, tak tak. Teď tady dáme takhle zvár ty jumbo, ať na ně naskáčou. A potom děláme tak. Těch kuku jumbo dáme možná méně. A zbytek budou tady ty kuku jumbové. Všichni naskákejte, yes! A teď se o to zase usmrt. A teď už se to stará, no. Easy. Díváš na pop... What? Když říkáš easy, proč to dáváš na poprvé? No tak protože to je asi easy, která má poprvé. Počkej, já? Jako ono to není zase tak je lehký, ale je ne tak těžký. A jako když tady dáš dvě smrti, tak jako... A kde je ta smrt? Aha, tam se dá někde projít, aha. Počkej, což je? No to prostě už vrací kudma, chápeš? Kubo, já to ne, já tě neslyším. Ne, jo, můžete tady prostě všechno. Je dobrý. Tak pojďte, dámy a pánové. Ahoj! Kam nespavuj a ahoj! Můžete zemřít! Dobrý easy. Takže, šup. Dobrý, on to tak. Dobrý, jako ono to nemusí být. Můžeš spamovat? Teda přestat spamovat? Nebudeš spamovat. Nebudeš prostě spamovat. Máš teďka ban na 300 sekund. Na psaní. Mám to tam prostě jenom párkrát naházeno, to je mu krás. Jdem dál. Dobrý, ne. Zeus. Kamo, co je? Dva brána meň. Povo, tady jsou mega... A já mám 10 tisíc. Co mám 10 tisíc? Jako, možná vás ta odpověď překvapí, co já použiju, no, ale použiju tohle. Oni mají OP army, já budu mít OP army. Nemá to OP army, já budu mít také OP army.
jich bylo fakt hodně, takže jako to není co tam jako na tom, že se 10 těchto těch Zeusů. Tak stojí jeden Zeus, počkejte. Tam dám ten, tak. Ne, počkejte, já si musím se kouknout, ježišmarja. Kolik stojí Zeus? Stojí 2000. Dobrý, to nevíte. Já bych tam dal nějaký minotaury samozřejmě. A zkusíme, co to udělá. Protože oni by to reálně minotaury mohli úplně v pohodě vyndat. Protože minotaury jako nebudu to úplně nějak říkat, ale oni jsou tak nějaký. Můžu dát? Tady by reálně mohlo jít, si myslím. Dobrý, dál. Další je... Já proti králi, dobře. Jako král... Počkej, kávo, jestli no to nevíde, on to nestihne natáhnout. On to nestihne natáhnout, takže to nepůjde. A na zavu se taky nemám. Dobře, to znamená... Myslíte, že zabiješ to na hodně? Aby nemohli být retardovaný, nehodit to! Můžeme to dát ještě jednou. Dáme toto. Jednomu králi to by mohlo reálně vyjít. Čadabau, a vrýdem dál. Jdem na něj, OK, to nevíde. Co mám dát? A mám na to jenom malý rozpočet. Braille. OK, víte co? Uděláme prostě tohle. A pojďte. Král na ně voze. Dobrý, tak to máme. Co to je? Tady máme. Tady někdo náhodou. Cože? Co mám zabít? Jako 2v1, jak to mám dát? Jak mám dát 3? Je to jako musím dát nějak tak moc chytře, aby... Máme rychle zabili jednoho, protože to já to nějak fakt nechápu. Bys nemohl ale spadnout. Já jsem se dostal hiton, jo? Musíš kam umřít hned, fakt jako hned, Hned jindo. Já fakt reálně nemůžu požívat nic, mám jenom jednoho. Musíme dát tak chytře, aby oba zabil. Jak to mám zabít, to je 2v1. Reálně. Jo! Yes! CC Varezák, ježiš nazdar. Real Varezák, ahoj zase, Varezáku se setkáváme. Máme to, easy. Dobrý. Real Varezák, ahoj Real Varezák. Ty ne, co to bude? Máme tady tohle. By mohlo reálně jít. No, kam tohle by mohlo. To nevíde, to asi nevíde, co? Mám pocit. Nevíde. One is down. To nepůjde, já musím pryč, podívat se. To nevypadá jako úplně výherná bitva. Kolik já můžu si koupit mamu?
beko. Mamut hodil beko, no tak to je. Okej. Mamut? No tak to ne. Počkejte, tak proti mamutovi vezmem ninja a ono to vyjde. Vezmete ninja a budete na to prostě špihat. To by mělo být, doufám. Protože jako... Nebo tam potom prostě dáme lovce mamutů, jo? Easy. Dobrý, máme to? The end! My jsme to dohráli znova už, jsme dohráli tohle. Tohle jsme dohráli a tohle jsme dohráli. Final Descent Bond. Tady máme další a to je The Challenge. O, ne. Máme jenom 3000. Jako, máme ještě rezervu nějaký manet, takže jako... Mám když tak potom ještě rezervu, jako víte jak, kdyby nám nevystačilo to a něco bychom nezabili. Jako třeba toto, tak... On nekam, proč jsem potom... Jak se máš, mám se do... Jak se má dno pekně. Jak se mít se dobře. Já se mám dobře, hele, jestli jako chtěl jsi napsat, jak se máš, tak se mám dobře. Nekam, kolik já mám v sobě těch šípů, já fakt už nechci umírat. Jsem fakt strašně rychlej, když se jako řeknete, já jsem fakt strašně rychlej. Jdeme koupit arci, protože já mě už tohle nebaví. Mám. A musíte tam po těch vzadu. Musíme dát za ně. Takhle. A teď si do ruky tak a jdu tam do těch vzadu. Ne? Ne, ta smrt umřela. Počkej, jak se jí to povedlo. Tam ona to takhle předtím zabila a teď to jako nezabila. Dáme tam takhle jednu smrt. Já to tam nějak pokylí. Pak tady zezadu fakt reálně hodně zezáru. Šílové. Ona to reálně předtím dala. Měla to svým balením. Dobrý, hotovo. Tak easy. No a teď tady už stačí. Dojít s těma archerama a prostě je vyndat. Jo, já taky. Kámo, řekni mi, jak jsi mohl napsat já taky a PUK napsal měkký i, tvrdý i. Já vás tady normálně za chvilku, tady budu učit češtinu. Tvrdý i, Y. No to je zlý, no, já se nemůžu teď odehrát tohle. Dobrý, to znamená, že uděláme tak, ježišmarja, tak. Teď to bude smart taktik, já se vezmu tady tohle a jdem. Jak on hází, on nemůže házet. Neházej to do... Počkej, oni jdou zabít. Aha. Hej, on nemůže házet. On hází, oha! Jenom
vyjde, ale. Fakt věřím, já tady dám jako kuťambe. A já jdu tady zabít ty vzádu. No, ty zatím boju tam s těma, jako ona to bude taková tvoje hračka zatím. Já se postarám o ty tady ty vzadu. Tady já se postarám tady o ty vzadu, hele. Když nemáš jílenka, easy. Já se tady zabiju ještě tyhle, ať se Chris nezlobí. Dobrý. Počkejte prosím chvilku. Takže tak, ono to půjde, ono to, reálně ono to zabijem, ale musíme se snažit, protože když se nebudeme snažit, tak jedno prostě to půjde. Vezmem. Ne, dobře, to už ne. Já tady potřebuji udělat jednu věc, tady dám takhle jednoho kukuďamba a jdu něco udělat. Je vevnitř něco? Ne, je to jenom takhle, ok. Na vrchu za tou skálou třeba, ne, ok. Znamená smrt, ne, dobře to ne, dáme tam tak. To by reálně mohlo být, ale já se jednou vezmu, aby nevystřelil, ha, protože on není blbej a vystřelí tam. Jste byli blbý, takže jste vystřelil, já ne. Tam jsem. A jdu zase pryč. Ne, já jdu, čau. Kam já nesmím umřít, teď ne. Střel! O ne, ne. Proč mám pocit, že to asi nepůjde? Dobře, dáme to ještě jednoho. Tohle ne. Dáme tady tyhle ty, a ty jsou mega silní, jsou nějaký popravčí, nebo co to je. Proč má tak malou hlavu, halo? Je to, dobrý, to je jedno. Pojď. Ne, prosím, neumírej. Ne. Na mě jich je tolik a na ostatní tady není nikdo. Jenom na mě jich jde tolik. Co? Už je pomoc. Pojďte mi pomoc. No, hodní. Teď se trošku možná pozdě, ale... Prosím, dáš to? Ne. Tak co tam dáme? Já nebudu používat ty skrytý jednotky, které jsem hledal, protože to už je fakt moc easy potom prostě. Prostě potom uděláte tohle, je to easy, takže to ne. Jsme hrn! No. Mám přemýšlení. Musíme dát... Ne, víte co? Dáme tam taktiku, co tam byla předtím. Prostě to vyzkoušíme. Víte co? Easy. No ale Kirko. Tak a prostě už potom nemá cenu, že tady prostě... Objevíte, co to je tady tohle a to už je potom konec. Objevíte, co je smrt a můžete jít pryč, jako tady prostě... To je jako když máte 2500, tak jakoukoliv armi. O ne. To je všechno. Myslím, že v těch polích někdo bude, to znamená... Tady dáme archery a jdeme na nich. Yes, easy. Fakt? Tak to bylo easy. O ne. Máme tady jednoho. Ah, já vás vidím. Vy jste v poli. Tak to ne. Proč on nepřeživší a je mrtvej? Ne, počkej, s tím musím vzít a ty budeš házet tady na nich. Tak, tady. A tak, teď. Teď tam začneš do nich kosit. K největší kosa. Dostávali respekt. Tyhle taky dostávají respekt. Ok, kam, vy nemáte ze mě respekt? Ještě někdo tady? Mám se mnou problém. Já jdu dál, ona...
pod tím. Ne, kámo, tak tohle se musím vzít. Ne, kámo, to nehrozí. Já se nenechám. Jo, mám ho. Zakraj. Chceš mi říct, že oni se tam zasekli? Přeházem. Kámo, kde? Tak se přezveď. Easy. Dobrý, on jenom prostě Sragura se schová, on ne. Musím asi vzít. Takhle, já si tady vezmu. Tak tam vlastně nechce, že? Tak tady dáme pár arch, tady dozadu dáme takhle pár archerů. Kolik máme, prosím, buffer? To je prostě moc easy. Moc easy, si užijete. Já vám tady teďka vzít vaše healery, abyste neměl healing. Jo, prostě nebude healing už. Kámo, proč já se snažím? To je tak i... Proč já se tak strašně snažím? A to je prostě easy. Dobrý, už nemáme na smrt. Už mě to tak neláká, protože na to smrt... Máme ještě rozpočet na hodně toho, ale... Umři už. Nicht. Nebudeš. Tak, dobrý. Že to není konec. Nechceš mi říct, že se zase někdo tady zasekl. Oha. Dobrý, máme to. Nikdo se tam nezasek, já jsem prostě jenom vůbec neviděl. O ne. Lidičky, vsadíme se, že tam bude ještě něco. To je prostě jeden jedinej mamut. Třem. No super, ho nevidím moc nadějně. To mě nejde, to mě nejde. Jsem happy. Easy. Dobrý, jako on ten mamut pak potřebujete toho tak jednoho toho... Na jednoho sensei a podívejte se, jak on to vyndá. Úplně vyndá. Já to vím prostě, on to úplně vyndá. A už. Ani nehodil ty vrány, no je to easy. Já vím, až je to moc jednoduchý, ale... Vedni se a házej. Dobrý, jako... Ono? Dáme tam. Tak. A tak. Tady mistra mečů. Co můžu začít? Proč můžu začít střílet? Proč je pořád? Jo, stream, dobrý. Ich, proč se nemůžu... F? Co se stalo? Aha. Ne, 2000. No ne, to nevíde dobře. To bych tady úplně ani neskoušel. Máme tady za jednoho vrána. Ne, dám ho tady. A já počkej, já tam vlastně nemůžu dát. Tak já se vezmu pod ruku, aby ten blbec skočil dolů. Já se ho tam musím vzít pod ruku. Víš co? To vrána mě nadám sem, tak. A jinak... Stůj! Neskákej! Kam kdyby si teď skočila, ti říkám. U mě skočí.
to, protože teď jsme nesmrtelní, protože ani se nemá jak dostat senka nahoru, haha. A já tady prostě začnu teďka jenom vyhazovat a je to easy. A teď je všichni jenom zabijem, protože více to oni jsou tam dole, takže jako. Oni jsou tam dole. Já si myslím, že bude stačit jedna, ale tak víte co, vyhazujeme to všechno. A zníme to s babou chruček. Jdeme to už? Ještě pořád ne? A kde jste? Píše farm, brve. Poši, abyste nemohli říct, že jsem teda sral. Já půjdu na poslední chvíli teda za vama tady dolů. Já jsem chodák. Tak a začnu házet. Já jsem vůbec neměl chodit dolů. Já jsem si zase hezky nahoře, na high groundu. Já jsem si měl fakt zůstat na tom high groundu, vůbec jsem neměl chodit dolů. Jako to je fakt úplně uhu. Proč jsem chodil dolů? Vůbec neměl chodit dolů. Tak už je. To je fakt jako... Kam něco za mnou lesou? Zanou prostě bude alakba. Dobrý, já se tady chvilku ještě počkám a začnu házet už. Už je už umřete, nebo budeme muset ještě chvilku čekat. Oh, ne, nespal jsem teďka kam náhodou. To jsem určitě neudělal. Ještě, já to vyházím. Žele mi líto. Je to V1. Lidé tam kolem tebe moje brána. Kam víš to? Já vidím tohle. Jako úplně jsem to u tebe neviděl na děni, jako to se půjdem. Kdy já mám? Jejíš určitě, on to dá jeden sensej. Já vám říkám, on to dá prostě jeden sensej. Já vám říkám, nedá. Jednoho kuku jamba, ať na něj naskáčou. Tak, a hledám, že tady bude stačit jeden sensej. A to já prostě už vyndám. Už to vyndám jedním sensem. Aha, tak těch kuku jambů tady bude trošku víc. Když tam fakt chvilku si s tím hrajou. A já pak jenom tady vzadu udělám tohle. To. A ty berserkrové teďka můžou skákat, ale já... Já jsem ty versakry všechny chtěl vyndat, tak už ani si neudělají uhu. Ne. Easy. Mám to. To je furt za zvuky. To je fakt dubbing. Jo. Jo, jde tam zase něco zevnitř. Dobré. Tak já mám přesně na... Hádám se, lohci mám. Uděláme toto. Jednou já se počkám. Jeď, využijte! No a teď začneme všichni umírat. Aha, jim se to reloadlo, nevíte. Oh, ne, ne! Jako reloadlo mě zabil jedinej. Tady máme to. Okej, Sparta.
používat tuhle taktiku, dokud to nedám. Já to už dám. Ty třeba se mi dají tak hezky do řád. Chcete? Já vám tam dám stonery, že to je jedno. Já říkám vám, že prostě vás vyndá doba kamena. Už mi je jedno jak, ale vyndá vás doba kamena. Vidím to celkem v lodě. Dobře. Možná vás trošku vyndá dynastie, jenom jako možná. No. Mám pocit, že si s nima teďka trošku dohrám. Dobře, víte co, já tam dám jednoho dragouna. A já vám říkám, že ten dragoun udělá tolik. A jednoho tohodla. A já se ho vezmu pod ruku. A oni teď se tady všichni nastoupí. A já jenom přijde, udělám BAM! Ten nejkružíš žije, kolik ne, jako. Žije málo. Já ti dám sandálem! Ty sandále! Dám sandálem. On je mrtev! On je mrtev! Jak to, že umře? Já dám za to takhle. Teď musí dělat, aby se náhodou neudělalo to, že je zabiješ. A šup! Kam to snad musí nějak být už? Já vám říkám, tohle musí jít pryč. Dáme tam prostě tohle. Nebo nevíte co, dáme tam prostě toto. Nebo dáme pryč, dáme takhle tři pryč. Dám si tady tohle. Už mi to je úplně jedno. Teď zase beru tady tohle, protože mi tady skupí tohle nechceme. Mně se skupí do jednoho toho a já potom všichni udělám vám. Další. Tak já vás chci do toho jednoho tak řádku. Co my potřebujeme, prosím vás? Já vím. Tak. Já to teď nepoužiju, kam bych to použil, abych tě odpravil, ale já bych normálně tam došel a tam bych chtěl jít. Bon! No dobrý. Teď je to úplně... Teď už by to konečně mohlo, doufám, vyjít. Tak. Prosím. Jdeš prosím zemřít. Jak to, že tě to nezabilo? Co se tady děláš ty? Hatroubo. Zemři, prosím. Jo! Yes! Ne. Řekni mi prosím někdo, jak dlouho streamujeme. Jdu se podívat. Dvě a půl hodiny, super. Dobře. Tady dáme toho stone vrhače. Diamond vrhače. A ne, on prostě přijdou a začnou mi to tady do mě šít, protože jsou to loser gangové. Já se ho tady položím, jako já ho určitě položím. A tady dáme jedno tohle. A tam tady dáme dva štíly. Ty, oni se na něj vyvádí a ne, počkej, ty, tebe si ty jsi chytrý, ale on ne, on by to použil na ten, a jakmile by viděl toho první. Já jsem tě nezabil ani nikoho, co to je? Já potřebuji udělat to.
What? Jak to, že žiješ? No teď prosím můžu začít házet. Háš už! Já bych tady víc těch šilů. Že on neudělal nic, on prostě to položil a nic. A ne, ne. Jdu chytřejší a udělám to. Tak strašně štve, že to, on prostě neustřílí. Nezačne střílet do té doby, dokud ultimate není já, kdybych normálně byl v real life. Už teď už bych střílel do nich, ne prostě. Tady přijde někdo a ten skos. Já bych to tak strašně rád skos. Vy dva, jestli mě vy dva zabijete, tak už končím stream. Dobrý, tak nemusím končit stream. OK, dáme. Dáme tady zase pár těch. Ty jsou fakt dobrý, ty mágy. Ale ne, já to pojďme teď. Co on healuje? Koho on healuje? Vyhýlujete tohle. Ne. Já bych reálně... Pumpkin katapult. Ne, on vystřelil. Tak je katapulta, no. Teď bych vystřelil třeba. Bam! Já se takhle stanu do koupě. No, teď já se tady přejedu. Dobře, já to vyřeším tady trošku jinak. Raz, dva, a tři. Tři archery. Teď mě už budou knightové, ale ty tři archery. Jednoho se vezmu a střelím tam toho. Já mám knighta, aha. Má být s nima tam vepřeru. Yes. Je to díl. Yes. A tam teď je střelím, aby ho nahýloval a bam. Tak já mám. Yes. Máme to, je to dobré. O ne. Jo, tak použijeme po dlouhé době toto. Já jsem to použil blbě. To pořád zvedaj. Jako fakt mi řekněte, kdo třeba reálně zabiják smrti. Nikdo prostě, nikdo tu smrt nezabije. Kromě králů a musí jich být minimálně tak 10. Jdeme tohle, uděláme prostě tohle. A oni budou střílet, já se vezmu tady tyhle. A to. Jo, ta sláma, jako hoši nedoporučoval bych vám to. Já chci pryč. Nepůjdeš pryč, káma. No, půjdeš pryč, ale ještě zapiju. Já mám... Můžu to vzdát. Dobrý. Tak. O, ní. Ní. Pan Zeus. Já na vás Zeusem. A možná já na vás smrtí. To bude chytřejší. Tady jedno z holdovrhače, protože ten je fakt dobrý. A jednoho tady tohohle, a já se budu smrt. A jdu se tady vyřídit účty se Zeusem. No, počkej, tady se tady vyřídím si účty tady s těmahle, pak až půjdu do Zeusa. Dobře, já tady zabiju co nejvíc tady těch. A půjdu až do Zeusa. Zeus. Nemůžu mít dva Zeus. To je teda Zeusa, to, takže... Nemůžu mít ani dva ty Zeus. Ani nikoho prostě nemůžu mít. To
znamená, že vezmu... Ok, musím udělat tohle. Tady takhle. Víte, jak decentně to tady zapnout? Víte, tohle a jít na to. Ale jde tady. Někdo mě bude střetit. To já hned. Takže už do mě půjde hned. Ano, jak je u nás známo, že už do mě hned jde. A to znamená, že já půjdu taky do Zeusa. Dám skoro na one hit. Ok, Zeusu. Ani se nezvedej, Zeus. Jestli Zeus je na to, kámo. Jestli Zeus je... Já jsem si chtěl dát Zeus na... ty své... No, ty jak má ta smrt tu... Já potom tady dám jednoho tohle. Já budu smrt. Kámo, nevím, jestli budu Valkýru, tohle tak... Já tam Valkýru. Tak počkej. Tady někde Valkýru? Ne. Dobrý, jsem tam. OK, tady tíhle. Jdeme jednou do Sword vrhače a ještě tím jdem tíhle. A jdeme na to. Ne! Jo, o! No. Když proti mě někdo ještě? No jako jo, ale kdo? Ta... Blbost. Dobrý, máme to. Jako reálně, ono to je prostě už nazdar, nechci si tady těší, znamená, že jdu sem. No pěkně jsme ubral, no. Už je blíží se k vám smrt. A to myslím reálně. Nejenom jako slovní hříčka, ale to je fakt real. Takhle jako real, ok. Někdo se tady na mě otáčel, prosím? Dobrý. Já mám 4000, dobře. To už si fakt tu smrt zaslouží, protože... Vezmeme jeden katapult, děláme to, čo? A beru si katapult, teda beru si smrt. Jako ta smrti se dělí, že ty vůbec něco jako dělají, ale jako dobře. Jako ta smrt má HPček. Nemáme to HPček, no, nějaký je to super, super. Tady tady na to, co po mně hází ty blbý hady. Ukázal, jaký to je, když já po nich hodím svoji. Když se tomu říká kosu. Very easy. Jako. O ne, dobrý. Máme tady. Tak tady dal fakt hodně těch. Pár ubral. Tady dal nějaký. To na ně navlajítá. OK. Ne. Ne, to musím dělat. Tady dát hodně k tomu. Tady vzít knajty a dát jít dál. A to bude hrát. Dát jít dál a jeden jim do toho bude hrát, no nice. Ale jak toto porazíme? Rozvíte se v další partu, jo. No dobře, já se to už teďka nebudu hrotit nějaký, počkejte, já reálně zkusím. Já toto, to se jako stane.
Takže, co zjistíme, jak tohle porazíme, to zjistíme zase někdy příště, To znamená, že zapneme Minecraft. Ale ještě nekončíme samozřejmě, zapínáme. Já vám zapnu Minecraft, zapnu server a jdeme hrát. Zapínám server a jdeme hrát ještě Minecraft, no. Vidíte to jenom na kousku obrazovky, nebojte se toho, že to je něco jako zlýho z vaší misí. Já jsem to měl jenom špatně daný. Čtyři? Je takhle. Nedívte se teďka, co se vám tady děje před očima. Já to hned zprávím. Dobrý, tak jo, měl byste... Napište si ten obrazek v klidu. Já toto... Počkejte, tady potřebuji... Počkejte, já tady potřebuji něco udělat. Tak. Jde tak. Tak dobrý, máme to. A jo, jdeme hrát Minecraft. Spouští se nám server, takže chvilku budeme muset ještě čekat. Tady ukážu IP, kdo bude chtít přijít rovno, tak tady má IP. A počkáme, až se nám zapne server, no. Protože než se zapne server, tak ono to chvilku trvá, takže počkáme, až se zapne server a půjdeme na server. Tady má tak chvilku IP. Tyhle streamu 3 hodiny. Víte co lidi? Už na to dneska asi kašlám. Streamu dneska 3 hodiny. Takže... Asi končíme, takže... Jo, jestli se vám stream líbil, dejte like, odběr a já se budu těšit do dalšího streamu zatím. Čau, čau.